Třetí krok. Jídlo máte, tak ho i správně nabídněte. Hosté, kteří zrovna nejsou vegetariány nebo vegany, si ho prostě spíš neobjednají. V menu taky použijte vhodné symboly, které hostům napoví, že se jedná o čistě rostlinné jídlo. Mějte na paměti, že host si za své peníze kupuje nejenom jídlo, ale i pocit z něj a zážitek. Dali byste si radši fazolovou polévku, anebo kubánskou fazolovou polévku s čerstvou a křupavou bagetou?